Já se zvyknej právě, no. Peruška to má furt. Nemám mi klíč, neberu. Je to mám práci u sebe, tam šupliku nebo tak, ale to třeba kolikrát neslyším, já to nemám na stole, tam mám éter. Rozletává všechno. Takže jak dodělám třeba várku, tak se podívám, ale jako... Zlomila prst na noze, že? Víš do akce. Tak prostě přišla a bum. To jsou hromadné zápasy úplně. Marco Polo. Je, no. Hlavně mi nerozlej pivo.